Miroslav Švandrlík, bláznivý Lorenc. Dítě, které mělo zemřít, spokojeně vrnělo v kočárku. Půjdeš? Zeptala se Ksenie manžela. Jiří nervózně přešel místnost. Ne, zahučel potom. Nemám na to žaludek, udělej to sama. Zbabělče, řekla žena. Dětí si můžeme udělat, kolik budeme chtít. Ovšem, souhlasil. Vždyť víš, že nejsem proti tomu, ale přece jenom sám bych to nedokázal. Je to... Ksenie se ušklíbla. Máš slabé nervy, řekla. Možná, že bude opravdu lepší, když u toho nebudeš. A jako by se opravdu chystala jen na malou zdravotní procházku, opustila místnost. Jiří křečovitě sevřel opěradlo židle. Bylo mu na omdlení. Ksenie má pravdu, říkal si. Jsem zbabělec. Zbabělec. Ale strach v něm ustavičně rostl. Věděl, že strašlivý plán, který vymysleli, Ksenie do posledního puntíku provede. A už se to nedalo vzít zpátky. Seděl u okna a přimhuřoval oči před umdlévajícími paprsky zářijového slunce. Na okenní tabuli v pravidelných intervalech nalétávala masařka. Jiří nelitoval dítěte, ale obával se toho, co bude následovat. Měl strach před otázkami, kterým se pravděpodobně nebude moci vyhnout. Proč jste dali dítě pojistit na vysokou částku? Proč jste s ním odjeli do podnikové chaty právě v září, kdy už v okolí nikdo není? Nechtěli jste se tak vyhnout svědkům? Jiří se roztřásl a náhle ho ani vidina nového automobilu nedokázala zbavit pocitu stísněnosti a strachu, který se minutu za minutou začínal měnit v hrůzu. Ksenie zamířila s kočárkem na lesní cestu, která se vinula nahoru na skály nad jezerem. Od vody sem zazníval hukot motoru, jak jeden z posledních houseboatů odjížděl do přístavu, kde zůstane celou zimu. Les byl klidný a tichý. V trávě svítily žluté kolonie klousků, které neměl kdo sbírat. Ksenie stoupala s kočárkem vzhůru bez spěchu a bez stopy vzrušení. Dítě, které mělo zemřít, se čemusi tiše pochechtávalo. V té chvíli zaslechla Ksenie kroky. Mrzutě se ohlédla, protože jestliže po něčem skutečně netoužila, tedy to byla přítomnost nějakého člověka. Nejprve rozeznala myslivecký oblek a v zápětí i tvář. Člověk, který si to rázoval za ní, byl bláznivý Lorenc. Směšná místní figurka, které všichni rádi dovolili, aby se vydávala za příslušníka lesáckého stavu. Ani opravdoví hajní proti tomu nic nenamítali. Haló, paní, kam jdete? Křičel bláznivý Lorenc, přidávaje je do kroku. Chcete pomoct s kočárkem? Ksenie se zamračila, ale v zápětí se začala tvářit nadmíru přívětivě. Jen pojď, Lorenci, řekla bodře. Už jsem unavená. Jak se ti daří? Ještě tě nepovýšili? Brzy mě udělají lesmistrem, pravil vážně Lorenc. Budou mě poslouchat všichni hajní a budu mít dvě flinty. Přidal se ke Ksenii, tlačil před sebou kočárek s dítětem, které mělo zemřít, a nadšeně vyprávěl o tom, jak bude Polesí vypadat za jeho vlády. Ksenie se usmívala a zdálo se, že přítomnost svědka už jí vůbec nevadí. Došli až k vrcholu skály. Cesta pokračovala dál po zalesněném hřebenu skal a pak se opět svažovala dolů. Ale Ksenie už byla u cíle své cesty. Posadila se na lavičku zbudovanou u kmenu mohutné borovice a rozhlédla se kolem. Několik metrů před ní zela hluboká propast a za ní se lesklo jezero, opuštěné a klidné. Lorenc přestal mluvit o svých domnělých perspektivách a přistoupil až k okraji propasti. To je krása, co?
vyrazil ze sebe a šťastně se rozesmál. Spokojeně se hýňal a blaženě přešlapoval, aniž by tušil smrtelné nebezpečí. V té chvíli totiž vyskočila Ksenie z lavičky a vší silou se opřela do bláznových sad. Lorenz vykřikl, zoufale zašermoval rukama ve vzduchu, ale v příštím zlomku vteřiny už se řítil do propasti. Potom popadla Ksenie kočár s dítětem a bez rozmýšlení jej svrhla za bláznivým Lorencem. Do chaty se vrátila klidná a spokojená. Pocítila krajní opovržení, když pohlédla na lidskou trosku, která se nazývala jejím manželem. Jiří vypadal, jako by už cítil Katovu ruku omotávající mu hrdlo provazem. Třásl se jako sulc a vyděšeně zíral na Ksenii. Stalo se neštěstí, oznámila mu Ksenie. Na skále mě přepad šílenec, říkají mu tady bláznivý Lorenz. Vyrval mi z rukou kočárek, schodil ho do propasti a sám se vrhl za ním. Jiří se rázem uklidnil. Bláznivý Lorenz, říkáš, mumlal. Bláznivý Lorenz, to ovšem úplně mění situaci. Tahle verze je pro každého přijatelná. Jsme z nebezpečí venku, rozumíš? Teď se nervově zhroutím, řekla Ksenie, a ty doběhneš na stanici SNB. Neříkej víc, než je nutné, a pamatuj na to, že jsi zničený otec. Ještě okamžik, vzpomněl si Jiří. Říkala jsi, že ti šílenec vyrval kočárek? To by předpokládalo stopy zápasu, oděrky a podobně. Ksenie se zamyslela. Dobrá, řekla. Odbylo se to bez zápasu. V okamžiku, kdy jsem si sedla na lavičku a kočárek nechala asi metr od sebe. O tragédii, tak jak ji podala mladá manželská dvojice úřadům, nikdo nepochyboval. Jejich žal byl příliš zřejmý, oba se těšili dobré pověsti a také všechny stopy nasvědčovaly pravdivosti jejich sdělení. Na rukojeti kočárku byly nalezeny zřetelné otisky prstů bláznivého Lorence a to bylo považováno za rozhodující důkaz. Celé okolí mělo o čem mluvit. Z neškodného a směšného podivína se rázem stal zuřivý maniak a kdekdo se pohoršoval nad tím, že takovému individu bylo dovoleno pohybovat se mimo ústavní zdi. Jiří s Ksenií byli vystaveni spontánním projevům soustrasti. Ksenie předvedla ukázkovou hysterickou scénu v přeplněné obřadní síni krematoria a také Jiří činil dojem zlomeného muže. Byla to tak velká tragédie, že vyplacení životní pojistky ve výši 50 tisíc korun se odbylo zcela stranou všeobecného zájmu. Z nového automobilu měli oba nesmírnou radost. Jiří se rád svěřil Ksenii, jejíž řidičské umění bylo bravurní. Pravidelně vyjížděli na sever, východ nebo západ. Jestliže se však Ksenie chtěla rozjet na jih, vždycky Jiří protestoval. Za žádnou cenu se nechtěl přiblížit k místu, na které občas vzpomínal s hrůzou. Jeho nervová soustava byla přeci jen značně labilnější, než tomu bylo u Ksenie. V noci ho pronásledovaly děsivé sny. Probouzel se s výkřikem uprostřed noci a Ksenie ho musela uklidňovat. Je s tím třeba něco udělat, řekla jednou, když Jiří blábolil ze spaní a pak se probudil celý propocený. Toho strachu se musíš za každou cenu zbavit. Jinak to ještě všechno vyžvaníš. A dovedeš si představit, jak by to skončilo? To Jiří věděl, ale strašlivých snů se zbavit nedovedl. Jeho žena se však již rozhodla. Bylo opět zářijové nedělní odpoledne, když Jiří s Ksenií nasedli do vozu. Zdá se, že bude mlhavo, upozorňoval Jiří. Musíš jet opatrně. Ksenie přikývla a nastartovala motor. Vůz se rozjel a zamířil rovnou k jihu. Kam to jedeš? Ptal se Jiří, ale ona neodpověděla.
Slyšíš, kam to jedeš? Naléhal. Okamžitě zastav. Nesmysl, řekla. Ten strach už musíš jednou přemoct. Je to s tebou stále horší. Když se podíváme na to místo... Ne, vykřikl. Nechci tam, nechci. Ale Xénie se nedala přemluvit. Beze slova jela dál a vyčerpaný Jiří si bezmocně opřel hlavu o polštář. Automobil se blížil k jezeru. Xénie zmírnila rychlost, protože viditelnost se opravdu začala snižovat. Mlha nebyla hustá, ale bylo třeba jet opatrně, neboť silnice pod skalami se všelijak kroutila. Jiří stále mlčel a jeho vytřeštěné oči zíraly dopředu. Už tam budeme, hrdino, zašeptala Xénie. Támhle za tou zátočinou se to stalo, rozumíš? Támhle za tou zátočinou. Jiří mlčel a zatínal zuby dortu. Xénie se zmocňovalo podivné vzrušení. Neboj se, syčela. Mrtví z hrobu nevstávají. Mrtvých se bát nemusíme. Vjela do zátočiny pod skalou. Tady to bylo, tady, téměř vykřikla. Z téhle skály sletěl nejprve on a potom... V tom okamžiku se od skály odlepil muž v lesácké uniformě. Jednou rukou k sobě tiska malé dítě a druhou kynul přijíždějícímu vozu. Pro boha, vykřikla Xénie. To je on, bláznivý Lorenz. Pustila volant a zakryla si oči oběma rukama. Na mou duši nevím, čeho se tak vylekala, vyprávěl později hajný šálek každému, kdo o to stál. Malého začalo zlobit střední ucho, tak jsem si řekl, že stopnu nějaké auto, aby mě s ním odvezlo do nemocnice. Stojím u silnice a mávám a najednou vidím, jak ženská pustí volant, zakryje si oči a napálí to přímo do jezera. To víte, voda je tady hluboká. A taky vytáhli až druhý den.